Vicksburg. Město se hemžilo bzukotem aut a neutuchajícím proudem zaneprázněných těl, tak posedlých svou rutinou, že nevědomky nechávali život plynout a přicházeli o prosté věci. Několik lidí si hlasitě povídalo, když přecházeli ulice cestou do práce. Dusivý černý kouř z výfuku mnoha aut pronikal vzduchem a znečišťoval oblohu oblaky smogu. Krysy hledali potravu a zanechávali po pěšinách stopy mokrého, lepkavého odpadu. Nehygienické podmínky, které zde panovaly, by jistě v budoucnu vedly k rozšíření několika morových ran, které by vedly k zahlcení městských nemocnic. Ozvěna blízkého hromu porušila zvukovou bariéru doprovázenou vytrvalým mrholením deště. Sledoval jsem, jak se město ztrácí z dohledu, když jsem jel veřejným autobusem. Jak mohl dosvědčit každý, kdo byl obeznámen s tímto druhem dopravy, autobus byl přeplněný až po okraj několika cestujícími, kdy všichni z nich oplývali různými charakterovými vlastnostmi i hygienickými návyky. Vzhledem k těsnému, stísněnému prostoru v autobuse bylo mnoho cestujících namačkáno k sobě. Někteří až natolik, že si připadali jako v plechovce sardin. A rozhodně tak i páchli. Mastný slizký pot stékal po čele velkého statného chlapíka, vedle kterého jsem byl nucen sedět. Tolik se potil, že jeho bílá košile s knoflíky byla průhledná. Jeho odporný hnilobný zápach mi pronikal do chřípí, s nutkáním dávit se, které bylo stále těžší potlačit. Jeho vousy byly divoké a neupravené. Oči měl tak vytřeštěné, jako by mu chtěli málem vypadnout z důlku. Když na mě zíral, jediné, co jsem mohl udělat, byl lehkovážný úsměv. Přeji vám dobré odpoledne, pane. Chvíli na mě zíral a nic neříkal. Jeho vybledlé oči hleděly opačným směrem, jako by zíral do nekonečna. Když se mezi námi nestalo nic významného, pokusil jsem se soustředit na svou cestu. S jistým váháním jsem držel rukojeť kufříku. Město, které jsem opouštěl, se mi brzy změnilo v pouhý malý bod v mém zorném poli, než se propadlo do ingoustové propasti. Bylo to tady. Tohle bylo opravdu ono. Obrátil jsem pozornost zpět ke své cestě. Když si pomyslím, že tohle je naposledy, co tohle město vidím. Jistě má jednu školu, jediný obchod s potravinami a policejní stanici, ale má své kouzlo. Jako je třeba jeho park na západní straně města. Znovu jsem se zadíval na muže vedle sebe, ale ten byl stále ve svém malém světě. Několikrát jsem poklepal na rukojeť kufříku, když jsem sledoval, jak se cestující začínají usazovat na svá sedadla. Ti, na které nezbylo místo, stáli mezi sedadly a lehce se třásli pokaždé, když autobus zastavil. I tehdy mi připadalo, že autobus není ani blízko k tomu, aby dav v něm prořídl. Místo toho každou minutou přibývalo více a více lidí. Tu a tam jsem vzhlédl a uviděl, jak z něj vystupují cestující. Nevěděl jsem, jak se dokážou vyrovnat s tím, že je klaustrofobické davy málem udusí. Připomínalo mi to houfy lidí na stadionech, kteří sledovali míčové hry. Vzduch byl teplejší z tělesného tepla a teplého dechu vyzařujícího z cestujících. Během třetí zastávky podsaditý pán konečně vstal ze sedadla a odešel, aniž se rozloučil.
Ne, že bych měl v úmyslu se s ním roučit, ale bylo by to k zamyšlení. Ve vzduchu se vznášela stopa páchnoucího tlusťocha. V duchu jsem si povzdechl a plácl aktovkou o sedadlo. Prsty jsem zabubnoval na bok, jak ve mně vyvstala jiskra pochybnosti. Bude trvat ještě pár hodin, než dorazím do cíle. Konkrétně 3 hodiny, plus mínus. Město, kam mířím, nemělo nejlepší pověst, ale moje společnost trvala na tom, abych se tam přestěhoval. Promiňte, milý pane, nevadilo by vám, kdybych si přisedl? Potřásl jsem hlavou, abych odehnal dotěrné myšlenky a vzhlédl. Stál tam dobře oblečený muž v béžových kalhotách a kabátě. Na hlavě měl slušivý cylindr a pyšnil se tenkým hnědým knírkem, který se mu na koncích točil. Stáhl klobouk a přátelsky mi ho ukázal. No, jistě, poslužte si. Pán se elegantně usadil na sedadle a díval se, jak si pohrávám se svým kufříkem. Po tom, co mi připadalo jako věčnost, kdy na mě zíral, sáhl do kapsy a vytáhl vizitku. Jmenuji se Jacques Skinner, soukromý vyšetřovatel. Vložil mi vizitku do ruky a já jsem jí v ruce otočil, abych si ji mohl lépe prohlídnout. Zdá se to pravé. Co se zde snažíte vyřešit? Jacques se na mě usmál a odhalil malý prostor mezi jeho 2 předními zuby. Slyšel jste někdy o muži jménem Walter Bean? Walter Bean? To jméno se mi zdálo povědomé. Pár vteřin jsem přemítal v mysli. Byl majitelem nábytkářské firmy, že ano? Ano. 68letý Walter Bean, výkonný ředitel a rodinný typ, byl majitelem obrovské společnosti. Naposledy byl viděn před 2 týdny. Zřejmě chtěl rozšířit své podnikání ve městě Vicksburg. Ale no, poté, co podnikl služební cestu, se už nikdy nevrátil. A tady přicházím na scénu já. Oči se mi rozšířily. Vicksburg? To je právě to místo, kam se chystám. Jacques povytáhl obočí a bylo na něm vidět, že ho to zaujalo. Opravdu? To je ale náhoda. Vytáhl fotografii Waltera Beana. Byl to chlapík trochu tělnatější postavy s plešatějící hlavou a vytáhlým knírkem. Walter měl na sobě červenou bavlněnou košili 3XL a kaki kalhoty. Když stál před svou kanceláří, měl na tváři napůl úsměv. Jacques si promnul bradu a dál na mě hleděl zkoumavým pohledem. Proč jedete do Vicksburgu, pokud vám nevadí, že se ptám? Služební cesta, vysvětlil jsem. Říkali, že nikdo tam nechce jet. To je pochopitelné. Řekněte mi, jestli pak jste slyšel o příběhu, který se za městem skrývá. A proč se k němu okolí chová s takovým pohrdáním? Zavrtěl jsem hlavou. Vím, že město je sešlé a jedná se v podstatě o město duchů, ale já žádným duchařským příběhům nevěřím. Zasmál se. Tak dobře. Legenda praví, že v 70. letech bylo město Vicksburg kdysi prosperujícím místem s přátelskými lidmi, kteří se mezi sebou otevřeně dělili a nikdo nezůstal bez povšimnutí. Taková skutečná utopie, jak se tomu asi říká. Tiše jsem seděl a naslouchal soukromému detektivovi, který mě dále poučoval o městském folklóru. To bylo do té doby, než se objevila jistá žena, která pocházela z chudých poměrů.
než se provdala do šlechtické rodiny. Byla milována svým manželem, ale měla jednu obavu, která je univerzální pro všechny bez rozdílu na jejich postavení. A sice strach ze smrti. A tak prováděla jisté temné rituály, při kterých se setkávala s jedním mrtvým kultistou, který učil k uctívání dávných bohů. Vyvolala z útrob země démona, aby jí daroval věčnou krásu a život. Démon jí toto přání splnil, ale vyžadoval jisté oběti. Oběti? Staré bohy? Pronesl jsem nevěřícně. Vyprávíte snad ten příběh vy, dobrý muži? Jacques se mě zeptal poněkud otráveně, ale přesto se stále usmíval. Promiňte, jen mě ten průběh trochu šokoval, pokračujte. Žena vedla krok za krokem svou rodinu do ústí pekla, počínaje služebnictvem a pak milujícím manželem a jejich čtyřmi dětmi. Pak postupně mizeli další a další obyvatelé města. No a povídá se, že byli nahrazeni, no... Řekněme, že teď jsou obyvatelé města démoni. Uchechtl se sám pro sebe a vrátil Valtrovu fotografii zpět do kapsy. Nebo jsem to tak aspoň slyšel. Mysl mi zaplavil příval myšlenek. No, to je ale příběh a vy tedy tvrdíte, že Walter odjel do Vicksburgu? On a ještě další tři pánové. Buď proto, že chtěli rozšířit své podnikání, nebo byli vybráni téměř náhodně. Předchozí tři zmizeli už před pár měsíci. Je zvláštní, že všichni odjeli, aniž by řekli svým rodinám, že se plánují zdržet delší dobu. Zbytek cesty jsme si ještě povídali o těch pohřešovaných případech. Stejně jako Walter, byli někteří z pohřešovaných vedoucí pracovníci různých korporací. Od nábytku až po ropu. Všichni byli jakýmkoliv způsobem postupně nalákáni do Vicksburgu. A už o nich nikdy nikdo neslyšel. Nakonec autobus zastavil a soukromý detektiv vystoupil. Zamával mi na rozloučenou a ještě jednou smekl klobouk. Informujte mě, příteli, pokud ve Vicksburgu najdete něco divného. Zíral jsem na muže, který vystoupil z autobusu a pokračoval v cestě, aniž by se ohlédl. Když opustil zastávku, autobus sedal znovu do pohybu. Pneumatiky autobusu se skřípěním zastavily na znamení, že je čas vystoupit. Zbalil jsem si věci a vystoupil z vozidla. Smradlavé výpary chrlící z výfuku mi zavanuly do obličeje a málem mi vyrazily vzduch z plic, zatímco autobus mizel v dáli. Stačil jediný pohled na Vicksburg a bylo mi jasné, proč jeho pověst je taková, jaká je. Město bylo prastarým pozůstatkem minulosti. Desítky domů chátraly, kousky barvy se odlupovaly z fasád domů jako lupy. Procházel jsem kolem budov, které byly spálené, a ponechány hněvu matky přírody. Po stranách cihlových zdí rostl mech a ulicemi pobíhaly krysy. Chladný, svěží vzduch mě udeřil do zátylku, až mi přeběhl mráz po zádech. Tráva ve městě byla úplně mrtvá a zčernavá. Jakékoliv řídké keře a stromy, které tam byly, vypadaly žalostně. Do Vicksburgu jsem dorazil kolem 4:00 ráno, takže mou první myšlenkou bylo najít si nějaké bydlení. Kráčel jsem po osamocené silnici s pocitem, že mě někdo zpovzdálí pozoruje.
ale kdykoliv jsem se pokusil někoho zahlédnout, tak se skryl za blízké domy. Bylo téměř těžké uvěřit, že by tu někdo bydlel. Natož, že by zde Walter a ostatní pánové z vlastní vůle přišli. Stěny sice stále odolávaly a podpíraly budovy, aby nespadly, ale sebemenší impuls by mohl způsobit, že se zřítí k zemi. Okna byla pokrytá blátem a dalšími troskami, které mi bránily nahlédnout dovnitř. Skoro jako by to bylo schválně. Stav rozkladu se rozšířil i na silnice a pěšiny, obsahující vřetenové pukliny rozeseté všude kolem. Procházel jsem náměstím města a viděl několik míst, které možná kdysi bývaly obchody. Zahlédl jsem i siluety některých výrobků, které tyto obchody prodávaly, jako například konzervy nebo chléb. Pouliční lampy vydávaly slabou záři a připomínaly soumrak se slunečními paprsky, částečně osvětlujícími atmosféru. Uprostřed náměstí stála velká fontána se sochou spoře oděné ženy, která připomínala římské sochy, které jsou k vidění v muzeích. Přestože byla vyrobena z kamene, její dlouhé kadeře vlasů vlály ve větru. Z hrnce, který držela v ruce, se řinula špinavá dechtová voda. Při bližším pohledu pokrývaly skalnatý povrch drobné náznaky řas, které ještě umocnily prehistorický vzhled. Poté, co jsem si prohlédl celou fontánu, začala se má pozornost upírat k hotelu. Stejně jako u ostatních staveb zažil hotel lepší časy, ale už dávno upadl do schátralého stavu. Jeho jméno bylo vybledlé natolik, že jsem byl schopen rozeznat pouze několik písmen. Stejně jako u ostatních budov, omítka opadávala z venkovních stěn, což jen dokreslovalo jeho ohavný, příšerný vzhled. Okna byla pokryta novinami a z komína se valil odporný kouř. Ve stěnách bylo několik míst, kde chyběly cihly, které ležely rozbité na zemi. Protože jsem neměl kam jít, vstoupil jsem do podniku. Pach rozkladu mě udeřil do tváře jako palice do hlavy. Na nábytku a dveřích se hromadilo tolik prachu, že to teď ve vzduchu vytvářelo lokální kouřovou clonu. Ze zápachu trosek se mi znechuceně stáhl nos. Kašlal jsem a rozhlížel se po svém okolí. Dvě židle s holými opěradly lemovaly huňatý koberec, který zelenal od mechu, jenž na něm přebýval. Stěny pokrývaly fotografie, které pocházely pravděpodobně z 19. století a časem byly kvůli nesprávné údržbě poškozeny a nyní představovaly pouze stín svého někdejšího lesku. Přistoupil jsem k recepčnímu pultu a na stole jsem zahlédl knihu. Jeho povrch pokrývaly těžké vrstvy prachu. Podíval jsem se za stůl a všiml si hojného množství pavučín, které se houpaly z polic a stropu. Vedle návštěvní knihy ležel malý zvonek. Znovu jsem zvažoval možnosti a zkusmo stiskl knoflík. Zkusil jsem třikrát zazvonit, ale nestalo se zhola nic. Poklepal jsem prsty na aktovku a čekal ještě několik vteřin. Po 10 vteřinách jsem zazvonil znovu. Stále se vůbec nic nedělo. Zíral jsem na hodinky a viděl, že je skoro 5. Možná, kdybych byl asertivnější, mohl bych nějakým způsobem přesvědčit nějakého občana tohoto města, aby mi nabídl přístřeší. Když jsem se otočil k odchodu, konečně jsem zaslechl nějaký pohyb. Dobré ráno, pane. Znovu jsem se otočil ke stolu a očima spatřil podivného muže. Zvláštní,
Vůbec jsem ho neslyšel přijít a soudě podle toho, jak náhle se objevil, se buď zjevil, nebo se mohl celou dobu skrývat na podlaze. Vnitřně jsem chápal obavy lidí z fyzických rysů občana Vicksburgu. Ten pán byl bledý, až mrtvolně bledý. Jeho pleť postrádala sebemenší pigmentaci. Vypadal spíš jako oživlá mrtvola. Na kluském těle neměl ani smítko vlasů. Lebku měl pod slabým světlem lehce osvětlenou. Jeho oči však byly tím nejděsivějším atributem. Byly černé, jako nebe bez hvězd. Tmavší než černočerná prázdnota. Nebyl jsem si jistý, jestli je to důsledek toho, že se mu rozšířily zorničky, aby nazbírali více světla, nebo jestli jeho duhovky byly přirozeně černé. Zdálo se, že si všiml mého odporu ke svým očím a tak se pokusil usmát. Až na to, že to, co se objevilo na jeho tváři, mělo do úsměvu pořádně daleko. Vlastnil řadu ostrých špičatých zubů, které, když se rozestoupily, odhalily jen prout ingoustové nicoty v zadní části jeho hrdla. Promluvil tichým, hrdelním hlasem, který zněl jaksi vzdáleně a přesto stále blízko. Pohnul hlavou do strany a vypadal, jako by analyzoval každý můj pohyb. Vítejte v našem městě, pane. Nechtěl jsem nic víc, než ukončit rozhovor a zmizet z tohodle domu. Ale kam jinam bych šel? Snažil jsem se sebrat co nejvíc zdvořilostí a pak jsem promluvil. Dobrý den, chtěl bych pokoj. Oči záhadného muže se rozšířily ještě víc. Cítil jsem, že zírá do zákoutí mé duše a jeho pobavení mě vyděsilo. Velmi dobře, pane. Dlouhými kostnatými prsty ohmatával návštěvní knihu. Kolik stojí pokoj na noc? Zeptal jsem se po chvíli. Ach, není třeba platit. Uchechtl se. Na zažloutlých zubech se mu zaleskla jakási fialová břečka a přistála na stole. Nemusíte platit ani desetník, pane. Opravdu? To by bylo skvělé. Ani jednou během našeho rozhovoru ten gentleman ani nemrkl. Na chvíli se zarazil a jen na mě zíral jako na desku, která má před pokračováním vynechat. Jeho tělo se pohybovalo ve vratké, opilecké strnulosti. Kolena se mu podlamovala až kubala sebou. Měl vůbec za pultem schované nohy. Přistrčil ke mně knihu a podal mi pero. Jakmile jsem knihu otevřel, okamžitě jsem věděl, že něco není v pořádku. Walter Beam? Zaměstnanec stuhl na místě. Ach, ano, tento pán zde byl v minulosti ubytován. Jména a adresy hostů uchováváme pro pozdější dokumentaci. No, píše se tu, že to podepsal přesně před 2 týdny. Rádi si zapisujeme jména a adresy našich hostů, odpověděl muž poněkud energicky. Tón jeho hlasu klesl do hlubší oktávy. Walter už je dlouho nezvěstný, tohle bylo místo, kde byl naposledy viděn, že? Muž se naklonil a díval se na mě černými hlubinami místo očí. Ujišťuji vás, že se nemáte čeho bát. Z důvodu ochrany soukromí ovšem nesmíme sdělovat informace o našich hostech. Mohl jsem se s ním hádat hodiny, ale nebyl jsem k tomu v duchu ochoten. Pokrčil jsem tedy rameny a poraženecky si povzdechl. Takže se prostě mám podepsat mým jménem a adresou, ano? Přesně tak, pane. Vepsal jsem do knihy svou adresu, podepsal se a zavřel ji. Tohle město je...
trochu jiné než ostatní, které jsem dříve navštívil. Co ti myslíte? Zeptal se. Prostě je v totálně dezolátním stavu. Skoro žádní ptáci nebo jiná zvířata, kromě krys, a všechno se tady zdá tak ponuré. Zase se uchechtl, když slyšel mé stížnosti. Mluvíte, jako byste toužil po nějaké zábavě. Aniž by řekl cokoliv dalšího, zmizel skoro stejně rychle, jako se objevil. Než jsem se ho stačil zeptat na jeho náhlý zájem, vrátil se s letákem v ruce. Řekněte mi, pane, jste svobodný? Svobodný? Proč je to zásadní informace? Normálně by mě taková invazivní otázka odradila, ale rozhodl jsem se hrát s ním. No, jsem svobodný, ano. Pánův úsměv se rozšířil. Po ústech mu v silných vrstvách stékala fialová tekutina. Možná by vás mohlo zajímat tohle. Podal mi leták. Očima jsem přejel po kousku papíru s názvem Vicksburská výroční oslava. Překvapeně jsem povytáhl obočí. Hra na rande naslepo? Trochu sebou trhl a pevně sevřel paží. Jeho křehké prsty se natáhly po letáku v naději, že si ho vezmou zpět, ale můj stisk zesílil a přinutil ho couvnout. Na tváři se mu zračila viditelná bolest, jako by mu vadilo, že mi tu příležitost prozradil. Než vnitřní konflikt vyřešil, tiše zasyčel. Je to tradice, kterou tady v našem městečku máme. A je to to jediné, co se tady dá dělat? Nic jako kino nebo něco jiného tady není? Tvářil se jako, že neví, o čem mluvím, nebo co bych chtěl víc. No, nevadí, budu na to myslet. Špičky úst zaměstnance se skřivily. Nebudete toho litovat. Protože už neměl co říct, vytáhl z háčku klíč a hodil mi ho do otevřené dlaně. Přeji vám příjemný pobyt, pane. Přikývl jsem a vydal se po schodech. Když jsem odcházel, uslyšel jsem pronikavý hlas, který na toho muže zlomyslně šeptal. Byl však tak hluboký, že jsem nedokázal rozeznat, co jsou ta rozčilená slova zač. Když jsem o tom přemýšlel, nevzpomínám si, že bych v hotelu viděl někoho jiného. Dřevěná prkna mi skřípala pod nohami, když jsem se blížil ke svému pokoji. Podél zábradlí schodů jsem zahlédl další nánosy prachu. Zatímco jsem kráčel chodbou, koukl jsem na jednu fotografii, na které stálo, že hotel byl založen před 300 lety. Člověk by si myslel, že za celou tu dobu budou uvažovat o nějaké renovaci. S eroze během staletí se na podlaze vytvořily velké zející díry, které hrozily, že spolknou každého chudáka, který by si jejich přítomnost neuvědomil. Pokoj číslo 3. Otevřel jsem dveře a přitom vyběhlo ven několik švábů. Když jsem nakoukl dovnitř, ulevilo se mi. Když jsem viděl, že ten pokoj, i když byl starý, vypadá celkem reprezentativně. Usadil jsem se na přikrývku postele a neodvažoval se ani podívat, co se nachází pod ní. Později toho dne, až vybalím, budu muset sejít dolů, abych probral své záležitosti se svými obchodními partnery. Zatímco jsem o tom přemýšlel, moje oči se vrátily k letáku a Valtrovu zmizení. Věděl jsem zatraceně dobře, že ten chlapík dole lže, jako když tiskne. Když jsem o tom přemýšlel, nebylo tam uvedeno jen Valtrovo jméno a adresa.
ale i ostatní muži, které Jacques nahlásil jako pohřešované. Všichni tito muži dorazili do hotelu v určitou chvíli, jenomže už se nikdy neodhlásili. Možná bych mohl zavolat i tomu soukromému detektivovi, se kterým jsem se potkal na cestě sem. Když jsem se usadil na postel, myšlenky v mém mozku nepřestávaly vířit při pomyšlení, že bych se mohl zúčastnit každoroční seznamovací hry. Proč ten muž tak naléhal, abych se jí zúčastnil? Nechal jsem se zvědavostí k účasti na té jejich seznamovací hře přemluvit. Nečekal jsem, že z ní vzejde mnoho, ale měla by to být zábava. Kromě toho bych se mohl dozvědět víc o historii města a případně shromáždit nějaké informace týkající se Walterova zmizení. Schůzka se konala ve velké hale, kde bylo přítomno několik obyvatel Vicksburgu. Moje zvědavost pomalu opadla, když jsem si všiml, jak jsou všichni obyvatelé zahalení do hnědých plášťů, zakrývajících jejich bledá těla bez chlupů, a z plášťů jim vyčuhovaly pouze ruce. Oči měly sklopené a podobně jako předchozí zaměstnanci hotelu, se pohybovali v opilecké strnulosti s nohama klepajícíma a kymácejícíma se, připomínajíc jednu z cirkusových atrakcí. Nepomáhalo ani to, že osvětlení v místnosti bylo velmi sporé, tudíž jsem vrážel do věcí. Chraplavé, nevrlé mrmlání obyvatel se rozléhalo místností a znělo bolestně a pochmurně. Když jsem poprvé vstoupil do podniku, nevěnovali mi příliš pozornosti, což mě přimělo k zamyšlení, proč muž, který vedl recepci, tak trval na tom, abych se této události zúčastnil. Budova sama o sobě byla také neuvěřitelně chladná, ale to se dalo od zdevastovaného stavu města očekávat. Racionálně jsem uvažoval o odchodu, ale nakonec jsem na tu jejich seznamovací hru přistoupil. Když se objevila první možnost, sedl jsem si ke stolu. U stolu seděla drobná žena, která po mě pokukovala svýma nemrkajícíma jako uhel černýma očima. Nervózně jsem se zahyhňal ve snaze prolomit ledy. Takže... O co se zajímáte? Otevřela ústa a zertu se jí vydralo tiché zasténání. Dobře, mohl bych se vás na něco zeptat? Bledá žena byla ale příliš zaujatá obrovským chlupatým švábem, který cupital po stole, než aby mi odpověděla. Před mýma očima nakonec brouka popadla otevřenou dlaní a zakousla se do ní. Její špičáky brouka prostě protrhly. Rty se jí rozevřely, když švába trhala svými zuby. Jakoby ten šváb byl smažený sýr. Děkuji za představení, ale musím uctivě odmítnout. Těšilo mě. Jiná žena si tentokrát sedla. Byla vyšší a za očima měla náznak vlhkosti. Zajímalo by mě, jestli znáte muže jménem Walter Bean. Zmizel ve vašem městě před několika týdny. Žena se s úsměvem naklonila. Zertu ji vytryskla záhadná tekutina, když se po její tváři rozlil široký úsměv. Její oční důlky bez očí se snažily v mém těle vypálit díru. Její tělo se náhle začalo třást, jako by trpělo velkými bolestmi z dlouhého hladovění. A je tady, s námi. Všichni jsou zde součástí našeho jediného boha. Boha? Co to? Než jsem se jí ale stačil na cokoliv dalšího zeptat,
Žena se na mě vrhla a přitiskla mě k zemi. Rozevřela čelisti a já jí nahlédl do hlubin úst. Z pusy jí stékaly sliny. V zoufalství jsem se jí pokusil odstrčit, ale byla ku podivu silnější a ve výhodnější pozici. Brzy se i ty staneš součástí našeho boha. Zavřel jsem oči v očekávání, že mě kousne do krku. Nicméně uběhlo několik vteřin a nic se nedělo. Znovu jsem tedy otevřel oči a viděl, že se žena zapotácela a chytila se za hlavu. Nemůže ublížit! Z útrop jejího břicha se vydral pronikavý zvuk, až se jí horní část těla křečovitě sevřela. Ne, ne, vypadni z mé hlavy! Hlava jí poskakovala sem a tam, zatímco si jí křečovitě svírala prsty, jako by jí chtěla rozdrtit. Stuhl jsem, ale teď, když odvrátila svou pozornost ode mě, jsem využil příležitosti a srazil jí. Jediným rychlým zatlačením padla žena na bok, stále ve věčném boji sama se sebou. Dav obyvatel Vicksburgu se pohnul kupředu a odtáhl ženu pryč. Lapal jsem po dechu na podlaze a pomalu se sbíral. Jít sem byla chyba. Byl jsem tu jen kvůli služební cestě, takže bylo v mém nejlepším zájmu, abych se jí věnoval. Možná, že až zde vyřídím vše, co potřebuji, tak tohle město nechám v prachu za sebou. Ach, můj, to byl ale zážitek, co? Očima jsem pošilhával po mladé ženě. Byl to diametrálně odlišný pohled od žen, se kterými jsem se zde zatím setkal. Modré oči, bezchybně hedvábná pleť, červené šaty s hlubokým výstřihem a bujné poprsí. A tmavě blonďaté vlasy spletené sponou. Přistoupila ke mně a poklekla na úroveň mých očí. Vítej ve Vicksburgu, miláčku. Natáhla ke mně ruku a já, aniž bych bral ohled na vlastní bezpečnost, jí přijal. Její dlaň byla teplá a příjemná na dotek. Bylo na ní něco, co působilo uklidňujícím dojmem. Tolik návštěvníků jsme v tomhle městě už dlouho neměli. Pověz mi, prosím tě, proč jsi tady? V hlavě jsem měl najednou úplně vymeteno. Přijel jsem sem pracovně. Žena se sama pro sebe zasmála. V koutcích úst se jí vytvořily důlky, které jen zdůrazňovaly její blahotárnost. Vstal jsem ze země a očima jsem zabloudil zpátky k té cizí ženě. Vy vypadáte normálně. Normálně, no v to rozhodně doufám, miláčku. Já jenže ostatní zdejší obyvatelé jsou, poněkud zvláštní. A taky jsem měla ten pocit, když jsem se sem přistěhovala. Prohlédla si mě a úsměv se jí rozšířil. Jmenuji se Narcisa Whiteová. Podle tvého vzhledu soudím, že to musíš být ty, kdo byl vyslán do Vicksburgu. A ano, můj šéf měl v tomhle městě nějaké kontakty a poslal mě sem jako zástupce. Narcisa přikývla. A pane bože, ta záhadná žena se mi začínala líbit víc a víc. Pokud bych se měl vsadit, proč tomu tak je, byl to určitě její hlas. Rtěnka jí zářila jako drahocené rubíny. Její svůdné rty byly jako horké máslo s tím, jak bezchybně mluvila. Pomalu jsem zapomínal na hrůzu z toho, že mě málem pozřela psychotická žena. Čím víc mluvila, tím víc jsem cítil, jak se do ní začínám zamilovávat.
Vy jste také byla zde pozvána, abyste se zúčastnila této akce? No, ano. Myslela jsem si, že to bude docela zábavné. Vicksburg má tohle jako tradici. Upřímně jsem se začínala nudit, ale vy jste mi to docela zpestřil. Podíval jsem se dolů a zahýbal palci. Takže jste ochotná si tohle seznamování se mnou vyzkoušet? To bych moc ráda. Nakonec jsme si povídali hodiny, což bylo daleko za časovým limitem. Narcisa byla opravdu zajímavé individuum. Měla rozsáhlé znalosti o městě a dalších tématech. Zjistil jsem, že mě ještě víc ohromilo její nenucené líčení historických událostí, které mi poskytlo propracovaný popis o historii města. Zajímalo mě, jestli sama byla svědkem některých z nich. Tvrdila, že má rodinu v jiném městě a že se tam hodlá vrátit a že zde vyřídí své záležitosti. Ten její nakažlivý smích byl hudbou pro mé uši. Podělil jsem se s ní o některé své osobní příhody a vysvětlil jí rozsah mé práce a mé zájmy. Musím přiznat, že mé oči měly svůj vlastní rozum. Díval jsem se na její výstřih pokaždé, když se sklonila. Opřela si hlavu o ruku a láskyplně se na mě zadívala. Když o tom tak přemýšlím, je tu něco, na co jsem zvědavý. Slyšela jste někdy o muži jménem Walter Bean? Narcisa přimhouřila oči. To jméno mi něco říká, proč se ptáte? Já jen, že už je nějakou dobu nezvěstný. Možná opustil město a jen zapomněl někoho informovat. Pokrčil jsem rameny. Je to možné. Omlouvám se, že jsem na vás vytáhl něco tak hlubokého. To je v pořádku. Konec konců, jsem si jistá, že jste slyšel o pověstech, které se šíří městem. Přikývl jsem. Jo, jeden soukromý detektiv, se kterým jsem se potkal, mi o nich vyprávěl. Narcisa se zamračila. Je to opravdu smutné a zároveň strašné, že? Milující manželka a matka obětuje vlastní rodinu pro věčné mládí. Jo, ale je to jen příběh, že? Neměli bychom se trápit kvůli nějakému mýtu. Její zamračení se změnilo na úsměv. Máš pravdu, neměli bychom. Ale mohli bychom tuhle diskuzi přesunout jinam? Jak můj pobyt ve Vicksburgu pokračoval, setkával jsem se s Narcisou stále častěji. Její roztomilá, ale vyzrálá, vtipná osobnost byla jejím charakteristickým kouzlem. Zasvětila mě do vzniku městské legendy s takovou živostí, jako by tam sama byla. Rozšířila mi informace, které jsem dostal od soukromého detektiva, které vysvětlovaly, jak podle dávných kultů kdysi existovalo několik nelidských, nadpřirozených bohů, kteří udělali ze země hnící žumpu a byli uctíváni kultisty až do dne, než byli zapečetěni ve starověkých hrobkách, které byly ponechány na pospas osudu. Tedy do dne, kdy opět povstanou a budou se chovat k lidstvu jako k bezvýznamnému broukovi. Jak víš, kdysi existovala žena, která se velmi bála smrti a tak vyzvala bohy, aby zachovali její mládí a poskytli jí věčný život. Putovala dolů do hlubin země, aby přísahala věrnost jednomu ze starých. A bůh, kterého hledala, nebyl nikdo jiný než ta bledá bestie, bůh labirintu Eyhord.
Ale jako za všechno, i za tohle se musela zaplatit určitá cena. Tiše jsem naslouchal jejímu vyprávění. Kdo mohl tušit, že existuje tolik skrytých společností, které se věnují uctívání těchto nepoznatelných, tajemných bytostí? A z jakého důvodu? Jsou posedlí vyvoláním apokalypsy a praktikují svá zvrácená náboženství, aby ji vyvolali? Jaké starověké knihy měli ve svém vlastnictví? A vy říkáte, že tato žena našla nemrtvého kultistu, který jí předal tajemství, jak by mohla komunikovat s Ejhortem? Co musela udělat? Odporné činy, které odporovaly přírodním zákonům a odsoudili její duši do nejtemnějších pekelných jam. Znala tajemství, kde staří bohové odpočívají. Odhalila pravdu za naší známou realitou a nahlédla očima do nekonečna. S pomocí té bledé bestie mohla dokonce cestovat mezi dimenzemi, aniž by někdy musela opustit domov. Samotný život se stal iluzí, lacinou replikou toho, co nám připadá jako věčnost. Byl jsem naprosto udiven. Kulty, pradávný prvotní bůh. Moje mysl si ty tečky spojila s dobou, kdy jsem se poprvé zúčastnil seznamovací hry. Všichni obyvatelé Vicksburgu nosili pláště, což jsem si měl uvědomit už dávno. Ta žena, která trvala na tom, že Walter a ostatní jsou všichni součástí jediného boha, kterého ona uctívala, uvízl jsem mezi kultisty. Kašlu na všechno. Musel jsem se odsud dostat pryč. Narcisa na mě hleděla svýma modrýma očima. V nichž se odrážela starost. Co se děje, miláčku? Jen je mi trochu horko. Nemusíš mi lhát. Cítím, jak si nesví z těch kultů, o kterých jsem se zmínila. Ale neboj se, není se čeho bát. Určitě jsi všiml, že lidé z města nosí šaty, jako by opravdu byli členy nějaké sekty. Ale není to tak, jak si myslíš. Tak proč je teda nosí? Je to docela jednoduché. Lidé z Vicksburgu jsou totiž citliví na sluneční světlo. Pověz mi, viděl jsi snad někoho z nich chodit ve dne? Vzpomněl jsem si na svá předchozí setkání s obyvateli města. Popravdě řečeno, všiml jsem si, že všechny prostory ve městě byly spoře osvětleny. A dokonce i hotel, ve kterém jsem byl ubytován, byl slabě osvětlený. Tak co potom, když mě ta žena napadla? Zdálo se, jako by se v ní praly dvě zcela rozdílné osobnosti. Možná měla nějaký záchvat šílenství, vysvětlila Narcisa nedbale. Kromě toho, tady ve Vicksburgu nejsou cizinci příliš obvyklí. Každý návštěvník tedy logicky vyvolá u obyvatel jistou podrážděnost. A ne každý dokáže nervové vypětí unést. Nejspíš jen přemohl úžas. Neřekl jsem nic, čím bych jí to vyvrátil. Já si nejsem jist, jestli bych tady měl zůstat. Narcisa sklesle sklopila oči. Skoro mě bolelo, když jsem jí viděl smutnou. Opravdu musíš odjet? Strávil jsem tu už téměř 2 týdny a stále se mi nedaří najít ty lidi, kteří se mnou chtěli obchodovat. Abych byl úplně upřímný, věřím, že to všechno byl jen nějaký hloupý vtip. Blondětá žena se odmlčela a intenzivně přemýšlela o svém dalším kroku. Jestli je to pravda, tak
tak můžu rovnou říct, proč jsem tady já. V tu chvíli mě popadla zvědavost. O co jde, nebo co se stalo? Abych řekla pravdu, můj život doma není moc dobrý. Já mám manžela, který je agresivní a ještě alkoholik. A když jsem to od něj neskytávala já, tak to byly naše dvě děti. Jednou to bylo opravdu hodně ošklivé. Strávila jsem pak 3 měsíce v nemocnici. Potom se mi nějak podařilo utéct jeho hněvu a uniknout z domova. Zakryla si oči rukama a hořce se do nich rozplakala. Dýchala čím dál víc, jak ze sebe vypouštěla syrové emoce. Já vím, že jsem neměla opouštět děti a nechat je tam s jejich otcem. Měla jsem prostě slabou chvilku. Nevěděl jsem, co bych v tu chvíli měl říct. Byl to docela šok, co jsem právě slyšel. Aniž bych o tom usilovně přemýšlel, něžně jsem jí objal. Nejprve jí to polekalo, ale pomalu se uvolnila a nechala mě, abych jí mohl poplácat po zádech. Je mi to líto. To by nemělo. Není to tvůj problém, odpověděla. Zítra mám v plánu odjet. Pokud budeš chtít, nechtěla bys jet se mnou. Oči se jí rozšířily překvapením. Jsi si jistý? Nechci být pro tebe přítěží. Ne, vůbec nebudeš přítěží. To je to nejmenší, co bych pro tebe mohl udělat. Usmála se a po chvilce mlčení pronesla. Dobře, dohodnu to. Blížila se noc, když jsem se vrátil do hotelu. Přistoupil jsem k pultu a zazvonil. Pane, chtěl bych vám oznámit, že hned zítra ráno odjíždím. Podobně, jako když jsem přijel poprvé, nepřišel žádný zaměstnanec. Podrážděně jsem prsty poklepal na zaprášený pult. Pane, mohl byste sem prosím přijít? Nechal jsem uplynout ještě nějaký čas, ale muž se stále neukázal. Takhle se tady chováte k zákazníkům. Odmítl jsem déle čekat a přelezl pult, až jsem se málem zamotal do pavučí. Voj, jak může někdo žít v takovém brajklu? Podle toho, jak matně blikala světla, jsem byl nucen mžourat do přítmí, které za pultem panovalo. Jak se dalo čekat, prostor za pultem byl v totálním nepořádku a ve stejném stavu byla i malá místnost, která byla za dveřmi. Na zemi leželo několik zaprášených knih. Pavučiny pokrývaly nábytek a lechtaly mě v nose. Potlačil jsem nutkání kýchnout. Podlaha pode mnou vrzala a sténala. Čím dál jsem šel, světla více a více ubývalo. Pane, pojďte prosím hned ven. Tohle už začíná být směšné. Nakonec se mé oči usadily na hromadě oblečení. Nemohl, nebo mohl? Myšlenka na toho podivného muže, který se tu promenáduje v narozeninovém obleku, se mi vypálila do mysli. Z proudu myšlenek mě vytrhlo načechrání oblečení. Pomalu jsem se blížil k oblečení s tím, že ten muž odešel, nebo se prostě vypařil. Než jsem stačil teoretizovat o tom, co se s ním stalo, z oblečení vyskočily 10 malých bílých předmětů a cupitali kolem jako šváby, kteří se rozeběhnou, když se rozsvítí světlo. Co to sakra?
Miliony pavoučích, nafouklých bytostí lezly po stěnách a po mých šatech. V panice jsem utekl z místnosti a přelezl pult za mokrého čvachtání rozdrcených mláďat, z čehož mi bylo nevolno. Ze stropu začaly odpadávat kusy omítky, jako by náhle nastalo zemětřesení. Přísahal bych, že jsem slyšel, jak se něco sví v agonii v útrobách země. Základy hotelu se ustavičně třásly a sténaly. Schody se nakonec rozpadly ve výbuchu třísek. Zakryl jsem si hlavu, jak nejlépe jsem mohl, ale obludní arachnidi pokračovali v mém pronásledování. Čvacht, čvacht, čvacht. Mokrá, lepkavá těla oblud mi praskla pod nohama jako přezrálé hrozny. Měl jsem pocit, že se mi některé zbytky dostávají mezi prsty na nohou. Na podrážky bot se mi lepil slíz a omezoval můj pohyb. Pokaždé, když jsem se pokusil pohnout, tekutá, vláknitá hmota se dostala do kontaktu s podlahou a vytvořila silné lepidlo. A ty nohy, tolik nohou. Stovky tisíc kulíček s nepřirozeným počtem nohou se plazily po mém těle. Šplhali po nohavicích kalhot, přičemž některé z nich se už dostali i pod látku a běhali mi po nohách. Bez ohledu na to, kolik jsem se jich snažil setřást, přicházeli další a další a přichycovali se na mém těle. Chlupy na mém těle se zježily z dojmu, že mě olizují miliony pavouků. Moje kůže se cítila zneuctěná nekonečným dotykem a štípáním. Popadl jsem se za kotníky a pokračoval ve svém šíleném pokusu osvobodit se. Pomoc! Mou pozornost upoutalo slabé, opravdu slabé mumlání. Přejížděl jsem očima sem a tam. Hledaje, odkud ten zvuk přišel, ve snaze, že zahlédnu někoho, kdo mi pomůže. Nikoho jsem ale neviděl, dokud jsem svůj zrak nenasměřoval k tomu ohavnému obrazu. Bílé pulzující skvrny, kde se tisíce brouků spojovalo do obrovských, groteskních linií a dělali ty nejhorší věci, jaké si člověk může při takovém pohledu představit. Začali se pohybovat jako jedno tělo. Vypadalo to, jako by se brouci množili a rozpínali, až se sformovalo něco příšerného. Zasmrádlá pasta na podrážkách mých bot konečně povolila. Když jsem se ale snažil zbavit toho hmyzu, co se po mně pořád plazil, padl jsem na zadek a brouci mě nutili se svíjet, abych se jich zbavil. Příšery se mezi tím neustále formovaly do rostoucí postavy. Stejně jako dobře promazaný stroj, se i šelmy neustále krmily jedna druhou. Když všechen hmyz pracoval společně, vznikl z něj lidský tvar. Pohyboval se plavým pohybem. Brouci přesouvali své odporné nohy na stranu, aby napodobili gesto končetín. Děs mi nadzvedl žaludek a ucítil jsem v krku žaludeční šťávy. Zákeřný potěr se mezitím množil dál. Rozpadal se a přeskupoval, až se sformoval do jakéhosi nejasně humanoidního tvaru. Jeho kůže se však rozpustila a tekla jako zapálená vosková svíčka. Oči se mi podlily krví. Byl to onen zaměstnanec, který mě přijímal na hotel. Teď už mi bylo jasné, že všichni lidé, které jsem tady za svůj pobyt ve Vicksburgu potkával, byli jen miliony brouků, které se stěží dali považovat za lidi.
To stvoření se nešťastně pohybovalo a táhlo po podlaze horní část těla. Ústa mu visela do kořán a z úst mu vycházelo zamlžené sýpání. Zdálo se, že skoro každý nepatrný pohyb tomu tvorovi přinášel nekonečné utrpení. Humanoidní anomálie ke mně vztáhla ruku a snažila se gestikulovat. Přiblížila se ke mně, sténala a šourala se, jen aby zůstala ve své podobě o něco déle. Na chvíli jsem stuhl, naprosto zděšen tím bezbožným představením, které porušovalo zákony přírody, jimiž se musí řídit každá bytost pod sluncem. Hotel se kolem nás začal hroutit a vytrhával mě z hrůzy. Pomalu jsem před tou obludou couval, ale ona nějak vycítila, co mám v úmyslu, a začala se pohybovat směrem ke mně. Zasyčela na mě a napřáhla svou hmyzí ruku k úderu. Než ale stačila udeřit, spadl z hroutícího se stropu trám a přimáčklý k podlaze. Vydalo to pronikavý pekelný skřek, ale já se mu v žádném případě nehodlal vzdát. Podařilo se mi zvednout a rozběhl jsem se ke dveřím a ozvěnou se rozlehlo vlhké čvachtání těch brouků, které jsem zabil. Nějak se mi podařilo utéct z hotelu, který trpěl smrtelnou křečí a hroutil se v hromadě pravěkého prachu. Když se vyčistil vzduch, zbyla z celé budovy jen hromada cihel a kouřících trosek. Moje mysl se stále zaobírala surrealitou celé situace. Bledý, holohlavý vzhled toho muže, všichni obyvatelé města s tou bizarní pletí, jak ta žena bojovala sama se sebou, když se rozhodovala, jestli mě má sníst nebo ne. Nikdo z nich nebyli lidé, jen arachnidi, ohavné kopie lidí, které se jen snažili vypadat jako lidské bytosti. Zavrtěl jsem hlavou. Ať už to bylo jakkoliv, musel jsem utéct. Musel jsem opustit Vicksburg. Ale ne dřív, než sebou vezmu i Narcisu. Konec konců, nemohl bych žít sám se sebou, kdybych vědomě zanechal dalšího člověka na tomto bezbožném místě. Prázdný vzduch naplnili pronikavé výkřiky, které mě varovaly. Sakra! Přicházeli mi další sousedé. Zřejmě proto, že slyšeli zřícení staré budovy. Bez velkého rozjímání jsem se schoval v uličce a kousl se do spodního rtu. Slyšel jsem jejich hrdelní hlasy, stejně jako pohyb jejich těl, při kterém vydávali čvachtavé a vlhké zvuky. Opatrně jsem vyhlédl z rohu budovy, ve které byl nyní opuštěný obchod, a uviděl 4 zahalené občany Vicksburgu, jak se potácejí ulicí. Kéž bych jen ze zvědavostí dokázal rozluštit, co si říkají. Když si povídali, jedna z postav v kápi se zastavila a stáhla si kápi z holé hlavy. Slyšel jsem něco, co znělo jako klepání kusadel o sebe, když v tom jsem si všiml, že se ke mně přibližuje. Couval jsem dál do uličky z obavy, že mě mohl zahlédnout. Sykot dosáhl vrcholu, když svými dlouhými, pavoučími prsty škrábal o okraj budovy. Klesl jsem do podřepu, abych se dostal co nejblíž k zemi. I když byla noc, záře toho tvora mi vypalovala díry do zátylku. Vstoupil do uličky a klouzal svým hmyzím tělem v temné prázdnotě. Byli jsme tak hluboko. Ucítil jsem i jeho štiplavý dech. Nakonec ale něco
upoutalo jeho pozornost a odešel za svou skupinou. Setřel jsem si pot z čela a úlevně si oddechl. Když se ztratili z dohledu, mohl jsem se pokusit o útěk. Než jsem však mohl pokračovat v další fázi svého plánu, rozlehl se ulicemi ženský hlas. Oči se mi rozšířily. Narcisa. Vykoukl jsem spoza schátralé zdi a málem jsem omdlel. Narcisu obklopili ty hmyzí bytosti. Máchala rukama v chabé naději, že se jí podaří zasáhnout některou z hrozeb, které se k ní blížily. Musel jsem něco udělat, ale co jsem mohl dělat? Pátral jsem v mysli po řešení, ale narcisiny výkřiky ve mně vyvolávaly úzkost. Polkl jsem hrdost, rozběhl se k shromáždění a sevřel pěstí. Divoce jsem se rozmáchl ve vzduchu. Drtil jsem si klouby prstů o želatinovou hmotu jejich těl, jako bych mlátil do syrového masa. Čím víc jsem proti ním brojil, tím vixburské anomálie postupně ztrácely své hmotné podoby a rozpadaly se. Explodovaly do milionů poskakujících pavouků. Narcisa na to zírala v naprosté hrůze, když viděla, jak se tyto humanoidní bytosti rozplývají v pulzující se rozbujelé mramorové ostrovy. Co? Co to je? Nebyl čas na vysvětlování. Popadl jsem jí za zápěstí a pobídl jí k běhu. Její teplá, hedvábná ruka v mém sevření mi dodala sílu k dalšímu běhu. Srdce v hrudi mi bušilo a sýpavěji jsem dýchal, jak jsem se snažil co nejrychleji doběhnout do bezpečí. Zvuk tisíců kostnatých, bezmasých nohou, škrábajících o zem, se odrážel ulicemi. Všichni v tomhle městě, všechny ty zrůdnosti, se znovu pokoušeli spojit a napodobit základní pohyby lidského těla. Narcisa sdílela stejný výraz hrůzy. Co budeme dělat? Chytila mě za paží a přitiskla se k ní. Její hedvábná ňadra kolem mé zaklíněné paže byla úžasná. Doháněla mě k šílenství. Z jejího teplého dechu mi běhal mráz po zádech. I když byla vyděšená, ta sošná postava a její pronikavý pohled jí činili okouzlující. Musíme si najít místo, kde se schováme a počkáme, až se to přežene. Blonďatá žena se poškrábala na hlavě. Znám jedno místo, kde bychom se mohli schovat, pronesla po chvilce. Nechal jsem Narcisu, aby mě vedla. Šťastný, že zná město lépe než já. Po celou tu tajnou procházku jsme spolu nepromluvili ani slovo. Vzduch kolem nás zhoustl natolik, že by se dal krájet nožem. Asi po dvou vteřinách jsem se pokusil prolomit ledy. Takže je to ještě daleko? Neodpověděl. Ta noc byla obzvlášť úchvatná. Měsíc byl v těsné blízkosti země a připomínal naleštěnou perlu. Narcisa využila světla vyzařovaného z nebeského tělesa a odvedla mě dál od města do drsných houštin lesa. Les byl naprosto tichý. Nehoukaly tam žádné sovy. Pokud tam byli cvrčci, tak byli ticho. Narcisa mě jemně zatáhla za ruku hlouběji do lesa. Až jsme se zastavili u vchodu do jeskyně. U vchodu Narcisa vytáhla pochodeň a zapálila ji. Pak mi pokynula, abych šel dovnitř. Nebyl jsem nadšený, že vstupují do bezútěšné, klaustrofobické oblasti. Ale ti kultisté nám mohli být stále na stopě.
Setřásl jsem tedy strach a vstoupil do chladné a bezútěšné jeskyně. Ze vchodu se linul štiplavý, odpudivý pach. Pach rozkládající se hmoty. Zápach dávno minulých věků mi neunikl. Zíral jsem na narcisu a přemýšlel, jak se drží, ale zvládala to obdivuhodně dobře. Jdeme, nemáme moc času na zbyt. Projela si prstem o finu, než mě zavedla dál do chřtánů jeskyně. Kromě našich kroků a slabého odkapávání vlhkosti v dálce, tam bylo ticho. Voda se třpítila po stalaktitech jako diamantové korálky a stékala do podzemních jezírek. Spletl jsem si stalagmity se zubatými zuby. Vchod za námi zmizel v prázdnotě, jak nás obklopovaly stíny. Vítr hvízdal v jeskyni a přidával okolnímu prostředí na strašidelnosti. Kdyby... Byl jsem přesný ve svém popisu. Přísahal bych, že jsem slyšel, jak jeskyně dýchá. A jeskyní stěny jakoby se kroutily a stahovaly, jako živý tvor. Moje paranoia vzplála. Nechtěl jsem nic víc než odejít, ale východ nebyl nikde vidět. Kromě toho, kdybych se teď otočil a odešel, pravděpodobně bych ve tmě zabloudil. A bloudil bych tady snad do nekonečna. Dýchání se mi opět zrychlilo a na kůži mi naskočila husí kůže. Na ramena mi padala tekutina ze stalaktitů, až jsem se nespokojeně kroutil. Nakonec mě narcisa dovedla k otvoru, který ústil do nějaké podzemní komnaty. Co je to za místo? Narcisa neodpověděla, jen mě pobídla prstem. Neviděl jsem důvod, proč o ní pochybovat, a taky jsem vstoupil do prostoru. Tajné místo bylo pokryto těžkými pláty pavučin, které se houpaly ze stropu. Bylo také nevysvětlitelně vlhké a odporné. Hnilobný pach rozkladu byl ještě výraznější. Mé oči spočinuly na kostrách se zápěstími, spoutanými řetězy vyčnívajícími ze stěn. Podle jejich letitých sešlých rysů tu byly pravděpodobně celá staletí. Ať už byli svědky čehokoliv, zemřeli v naprostém děsu. Spodní čelisti měli roztažené, jak jen to bylo v lidských silách. Během let jediná věc, která je držela zavěšené, byly pavučiny. Čím víc jsem se rozhlížel po svém okolí, tím víc jsem si uvědomoval, k čemu tohle místo slouží. Před bezednou jámou u paty jeskyně byla obrovská deska. Ze stavby se táhly paže vyrobené z kamenných klínů. Na plochém povrchu nástroje byly skvrny zaschlé krve a vnitřností. Zoufale jsem se díval na narcisu s nadějí, že je stejně zmatená jako já. Avšak místo toho, abych v její tváři rozpoznal strach, výraz narcisiny tváře se změnil na výraz, který byl k celé věci spíše netečný. Sledoval jsem, jak k ní přistoupila a zapálila pod kamennou deskou jakousi misku. Plynné, odporné výpary se vznášely ve vzduchu a páchly jako zhnilé maso a spálený popel. Její kdysi krásné, hypnotizující oči přešly do světle modré, jako by jí někdo vysál z těla energii. Před stovkami let se ve městě Vicksburg poprvé zjevil velký starý Eyhort. Tato jeskyně je přesně tím místem,
kde podle lidových pověstí žena, která přišla z chudých poměrů, uzavřela s bohy dohodu o věčné kráse a mládí. Narciso, co tím naznačuješ? Ucítil jsem, jak mě za ramena uchopil mokrý kluský předmět. Hlasy kultistů bublaly a sýpaly. Než jsem se mohl pokusit o odpor, dva z věřících mě zvedli ze země a nasměrovali mě ke kamenné desce. Kopal jsem a zmítal se. Máchal jsem rukama kolem sebe, ale bylo to k ničemu. Hodili mnou na tvrdý povrch s takovou silou, že jsem cítil, jak mi brní páteř. Zápěstí mi pevně přivázali k opěradlům nástroje. Provazy se mi zařezávaly do masa. Narcisa na mě několik vteřin zírala. Už to nebyla ta žena, o které jsem si myslel, že ji znám, po celou dobu svého pobytu ve Würzburgu. Přišla, klekla si a zírala na primitivní kostry. Můj Bůh potřebuje svou oběť. Oběť. To slovo mi poskakovalo v hlavě. Všechno se dělo tak rychle. Ty víš o tom mýtu nějak moc? Zasmála se. No ano. Konec konců, kolik myslíš, že míne? Napínal jsem se proti pevným poutům, ale marně. Město a jeho obyvatele. Vždycky jsi to byla ty. Před stovkami let bylo město Würzburg kdysi prosperující oblastí. Bylo to mohutné obchodní město, kde se obchodovalo s kukuřicí, dýněmi, látkami, na co si vzpomeneš. Narodila jsem se v chudé rodině, ale byla jsem považována za nejkrásnější z celého města. Ze všech holek ve městě si právě ve mně šlechtic našel zalíbení. Když jsem s ním strávila několik nocí, položil mi otázku a já řekla ano. Potichu jsem zabručil. Tak proč si zradila vlastní rodinu? Co myslíš, že je ten jediný strach, který všichni lidé sdílejí? Zeptala se Narcisa, i když bylo jasné, že ji nezajímá, jaká je má odpověď. Smrt. Lidé dosáhli několika úspěchů, když vylezli z hnisající pradávné žumpy. A přesto, navzdory všem těm úspěchům, jediná věc, kterou nedokázali porazit, byla smrt. Nenápadně vypáčila lebku z kostry a přejela prsty po čelistech. Věděla jsem, že jednoho dne zemřu, ale nemohla jsem žít s tak krutou pravdou. Nemohla jsem žít sama se sebou, s někým, kdo je tak nádherný jako já. Narcisa odhodila lebku stranou a promluvila ke kultistům. Myslíš si, že jsi mě před nimi zachránil? Neuvědomil jsi, že lidé z Würzburgu poslouchají mé příkazy? Takže to znamená, že Walter zvedla obočí. Je mrtvý. To je vcelku očividné. Myslela jsem, že zrovna tobě to dojde. Byl jen obětí. Takovou, kterou jsem zlákal. To vysvětluje, proč mi bylo řečeno, abych sem přicestoval. Takže ta seznamovací hra. Narcisa mě umlčela. Lest, miláčku. Jak jinak jsem se s tebou měla setkat? Kultisté ode mě ustoupili a zhroutili se na kolena v modlitbě. Narcisa pokračovala. Můj strach ze smrti se stal tak velkým, že jsem vyzvala boha labirintu, aby mi poskytl věčnost. Což také udělal. Nicméně jsem opomněla skutečnost, že Eihor sám měl své vlastní podmínky.
Požádal mě, abych mu opatrovala jeho potomstvo. Moc jsem o tom nepřemýšlela a tak jsem přijala. Zatímco mluvíme, kroutí se ve mně jeho larvy. Ale jakmile jsem si uvědomila, že si jeho potomstvo prožere cestu z mého těla, právě tehdy se pravda vyjasnila. Pouze mi prodloužil délku života. Ale abych splnila jeho podmínky, musela jsem se uchýlit k drastickým opatřením. Tvůj manžel a děti. Jak jsi jen mohla? Nezbytné odbětí. Po nich jsem udělala stejný proces se zbytkem města. Někteří se v mém doupěti ztráceli celé týdny. Zamčení. A jejich těla se rozpouštěla, jak se Eihortovo potomstvo prožíralo z jejich těl zevnitř ven. Kupodivu, Brodlingové získávali vzpomínky na své hostitele. Někdy bez námahy napodobovali jejich hlasy. Viděla jsem, jak se to stalo s mladým 32letým mužem, kterého jsem nalákala. Brodlingové předváděli pohyby a chování, které on sám měl. Možná, že když hostitel zahyne, nikdy doopravdy nezmizí. Ale existuje jako duch bez těla spjatý s Brodlingy. Navzdory bizarní povaze to dávalo smysl. Hotelový pracovník a žena, kterou jsem potkal při seznamovací hře, jejich esence byly stále přítomny v těchto tvorech a volali po osvobození. Narcisa si odkašlala a přešla k mé tváři, aby mě pohladila. Škoda, byl jsi opravdu milý. Znovu se zasmála. Nakonec jsem ve své snaze, abych zůstala naživu, omylem zničila celé město. Zkusila jsem jakékoliv řešení, které mě napadlo, jako zavedení křížení mezi Brodlingy, ale po několika staletích to nestačilo. Co? Chceš se vyvlíknout z toho, že pomáháš starému? Co pak nevidíš, jaká rizika pro zemi tyhle nevyslovné zrůdnosti znamenají? Bůh labyrintu bude opět moci svobodně vládnout tomuto světu. Mám v úmyslu stát se součástí jeho královské rodiny. Jakmile budou starobylé krypty znovu otevřeny. Už po staletí věrně sloužím Eihortovi jako jeho nejvyšší kněžka. Nejsem nějaký pokorný, slabý, bezvýznamný člověk. Vystoupila jsem na úroveň Boha a věřím, že si zasloužím odměnu za své služby. Ty bys to snad neudělal. Obočí se mi svraštilo. Potom, co jsem tě utěšoval ohledně zneužívání, které jsi utrpěla, ty zvěřil té historce? Narcisino uchechtnutí se rozlehlo jeskyní. Bohové, jsi stejně ubohý jako všichni ti ostatní lidé, které jsem obelstila, aby mě milovali. Zavrčel jsem, tohle ti nikdy neprojde. Uteču a řeknu Jacquesovi všechno, co jsem se dozvěděl. Tohle město bude zbořeno rychleji, než bys vůbec stačila mrknout. Narcisino uchechtnutí znovu prositilo jeskyni. Musím ti snad připomínat, že Brodlingové poslouchají mé příkazy kvůli potěru, který je v mém lůně. Přes Eihorta mám oči po celém světě. Řekněme, že mu byla věnována velmi výjimečná návštěva. Chtěl jsem říct víc. Možná Narcisu proklít všemi možnými nadávkami, které jsem znal. Ale stuhl jsem, když jeskyní otřásla řada otřesů až do samotného jádra. Narcisa se na mě maniakálně zahyhněla a vychutnávala si, že jsem naprosto bezbranný. Strach mi bublal z nejhlubších částí žaludku
ale nebyl tu nikdo, kdo by mi mohl pomoci. Strop se zachvěl, když se vytvořila řada trhlin. Stalaktity různých velikostí se rozpadaly a padaly kolem mě. Bylo to, jako by se naráz srazily celé legie nákladních vlaků v mohutné strážce biblických rozměrů. A pak zahlédl jsem ty nohy. Statisíce stuhlých kostnatých nohou, které se vynořovaly z díly, škrábaly a drásaly zem, aby se udržely na stěně. Tvor byl větší než autobus veřejné dopravy. Po čele mi stékaly krůpěje potu. Barva mi mizela z tváře. Bledá, želatinová hmota bublala na povrch a připomínala nechutný, hnisem naplněný pupínek a jeho břicho. Dobrý bože, jeho břicho. Mělo tvar jakési přerostlé olivy s očima vypoulenýma po celém povrchu jeho velkého těla. Bůh labyrintu se tyčil nade mnou se svou bezbožnou slávou. Krev mi stuhla v žilách a já jsem ztratil řeč. Eyhord se pohyboval nenormálním, hypnotizujícím pohybem. Kýval se sem a tam, aniž by na jeho želatinové postavě byla nalezena jediná kost. Okamžitě jsem pochopil, co Narcisa myslela, když říkala, že má oči po celém světě. Mnohonohý labyrint ohavností se rozpínal po celé země kouli a poskytoval mu iluzi všudy přítomnosti. Kdykoliv se mohl nějaký nešťastný moula ztratit v jeskyních zdech a setkat se s tímto starým. Znervózňovalo mě, jak je to snadné. Narcisa se zachechtala a její úsměv se stával pokřivenějším. Udělala jsem, co si po mně žádal, můj bože. Prosím, obdař mě svým požehnáním. Eyhord přesunul své četné oční bulvy na to, co, jak předpokládám, byla jeho hruď. Mluvil týmž vážným bublavým hlasem, který sdíleli jeho potomci. Jeho hlas ale nebyl tím, co jsem očekával od tvora tak obrovského jako balvan. Jeho tón byl vzdálený, bizarně srdečný. Navzdory své děsivosti byl bledý bůh trpělivý. Nepopsatelně trpělivý. Obávám se, že to nechápeš, smrtelníku. Tvůj čas jako mého nejvyššího kněze dospěl ke svému nešťastnému konci. Narcisiny oči se rozšířily hrůzou. Ale, můj pane, nesloužila jsem ti snad věrně po celá staletí? Poskytla jsem ti přece ty nejlepší oběti, abych splnila tvá přání. Jsi jen bezvýznamný, neschopný odpad. Něco se v Eyhortově nepopsatelné hmotě pohnulo. Natáhlo se a skroutilo do nekonečna, až vytvořilo kolosální pěst. Zapomněl jsi na své místo, člověče. Možná máš prodloužený život ve srovnání se zbytkem svého druhu, ale také zapomínáš, kdo je ten, kdo ti ho může vzít. Narcisa sepěla ruce v hluboké modlitbě. Ne, Eyhorte, prosím. Omlouvám se, že jsem mluvila bez dovolení. Prosím, nech mě sloužit ti na věky. Zabiju kohokoliv, koho budu muset ve tvém jménu. Stačí jen, prosím. Narcisa bez varování padla na břicho a její tvář se skroutila do šklebu. Oči jí vylézaly z důlku, když si uvědomila, co se s ní děje. Desítky Eyhortových potomků se v ní kroutily a razily si cestu ven z jejího těla a pohybovaly se jí pod kůží. Chytila se za břicho a její tělo se skroutilo bolestí naplněným sténáním. Přesto, bez ohledu na to, jak moc prosila,
zůstal k jejím zoufalým prosbám její bůh hluchý. Narcisi na tvář se skřivila a po tváři jí stékaly slzy. Ne, můj pane! Začal jí dusit smrtelný kašel. Proudy bílých hubených tvorů se svíjely v jejím nitru. Oči se jí rozpadly, jak se zákeřná stvoření prokousávala ven. Její vzliky bolesti přešly do vlhkého čvachtání a trhání masa. Tvorové si prožírali cestu plícemi a proměnili je v břečku spolu s ostatními životně důležitými orgány. Narcisina kdysi půvabná, bezchybná kůže bublala a praskala, jak tisíce splozenců prchaly. Dokonce i její kostra se rozpustila na živiny pro hladové potomky Eihorta. Během několika mučivých okamžiků byla Narcisa pryč. Zbyly z ní jen její oblíbené šaty a náušnice, které měla v uších. Já sám jsem se snažil dýchat poté, co jsem se znovu narodil, abych byl svědkem toho, jak Narcisa trpí božským trestem. Nicméně jsem čelil děsivé realitě, že jsem teď s jejím vrahem sám. Eihortova paže se kroutila a posouvala. Pohybovala se z jedné strany těla na druhou, jako by uvažoval, kdy na mě má spustit ze stropu jeskyně své tělo. Usadily se na mě myriády očí. I bez toho, že by starý promluvil, jsem věděl, za jak podřadného tvora mě považuji. Neboj se, můj drahý člověče, zašeptal. Jeho hlas zněl nyní konejšivě, ale já jsem si uvědomil, že to není kvůli slitování, ale spíš manipulaci. Dám ti nabídku a jsem si jistý, že si nevybereš špatně. Všechno, co jsem si myslel, že vím, v mžiku zmizelo. My, jako lidé, jsme byli tak přesvědčeni o svém místě ve vesmíru. Ale existovaly věci. Hrozné. Realitě odporující věci. Věci, které by nikdo se zdravou myslí neměl pochopit nebo hledat. Ale oni skutečně existovali. Jsme jen smítko prachu ve velkém schématu věcí. A staří žízní po vysvobození. Budeš mi rozmnožovat potomstvo. Jinak už pro tebe nemám využití. Rty mi vyschly. Já nevěděl jsem, co bych měl v tu chvíli říct. Mé možnosti byly značně omezené, pokud bych souhlasil a dovolil Eihortovi, aby do mě nakladl své potomstvo. Nemyslel jsem si, že z toho vyváznu tak snadno. Soudě podle toho, co se stalo Narcise. Ale vidět tu titánskou pěst vznášející se nade mnou, houpající se sem a tam jako kyvadlo, byla také situace, které jsem se chtěl za každou cenu vyhnout. Pokud se ale nechceš stát mým veleknězem. Veleknězem? Má mysl pracovala na plné obrátky, aby pochopila podanou nabídku. To musela být Narcisa. Pokud ano, pokud to obnáší obětovat život někoho jiného pro mé vlastní bezpečí, byl to nejen nenapravitelný čin, ale také čin velmi zbabělý. Po rozmýšlení jsem dospěl k rozhodnutí. Myslím, že vím, co chci.